Hráčů je tu pořád tři prdele, jako. Neskrytejch. On afkuje, podle mě. Jdeš někam daleko, aby tě neviděl. Jo, běží po mně. Vidíš na něj? Už je vzoru? Jo, už se probalá. Ano. Jde po mně. Takže. Kde? Vyběhl ven. Proč zastřelil? Protože jsem si nevšiml, že vyběhl ven. On šel po mně. Tam je někde nahoře. Tady za stromem. On má brok. Mám ho. Dobrá souhra. Brox na barikády. A je to lakéra spolu. Ta... kurva. Zdrhej, zdrhej, zdrhej. Zdrhej. Já krvácím, kurva. Nemám munici. Dobrý, co, kolika, jaký barikády máš? Dřevěný? Metal nebo plyn, ply. Dřevěný. Jo, tak si je nech. Jinak, doslova a do písmene, jak uvidíš ve videu, jsem mu ustavil prdel. Já jsem ti ho pěkně vyrazil, ale ty jsi ho pěkně dorazil. Ne! Není označeno. To by mu skočit do Já jsem mimo sejfku, jo? Dobra, máš ho hitnout. Tady, říkám, tady je jediná nevýhoda toho, že nemůžeš mířit prostě při pohledu té první osoby, že tam nemáš ten zaměřovací kříž, no. A to máš laser. Bra. Bacha. On. On už je v sejfce. Tady je taková nějaká hranice. Co mám, co kdybych dropl? Diamondback. Vůbec mě to nesere. Lol. Tam má klamen svůj pesek. Ty mi to neděláš. Když to hraješ na bramboře. Já si skočím pro munici. Jo. Dobrý, tak já tak teda preventivně radši zahořím do sejfky. Že? Prostě běž, že jsem byl mimo sejfku, že jsem mi bejtil, tak. Ten se odpojil, ten zelený. Thank you.
Unes i mě, jo? Munice. Jo. 56. Kdo žádná nám, což tam... To nás je dole. Je dole. Munici snad. Ne, nemělo nic. Šel na bambíka. Jí reputace. Jak máš munice? 7. Jdu si pro novou. Jdu si pro novou. Je tam někdo ještě? Tam ten jeden odběhl a tady je zatím hráčů, je tady pořád dost. Výměna hlídek. Jasný, přesně tak, střílení hlídek. To až uvidíš na videu, co on tam dělal, on tam skákal ty vole jak na pouti ten. A vůbec ho to nesralo, jako, nevím, on si, nebo neví, že, z něj, že na něm prostě farmíme reputačku. Že nám nejde o loot, ale o reputačku, ale ten hitman potěší. Jo no, prej, majíme, ale po něm. Jo no, a ten blbec se nechal nabejtit, ty vole. A musel jenom pod nohy, že jo, a jsem ho netrepil. Největší kokotina zpřijde po něm údolně. Mám 1800 munice. Oh, nice, dude. Já se mi za chvilku zničí. Zničí skra, ten brisl skara. Používej spíš Sunshapera, protože z Prisciny se pak dělá ta nejlepší zbraně, ten hitman. Takže spíš používej Sunshaper, jestli máš. A nebo tady tyhle ty skoupové zbraně, a na tady tenhle ten trojink klidně ti stačí i ty obyčejné skoupovky. V Blood Desert se dělá ze Sunshina. Kdyby náhodou. Tak můžeš. Co? Jo, to je všechno. Počkej, zkusíme oběhnout safe zónu. A když tak to pro dnešek zapíchnem. No, no, pro dnešek, pro tuto chvíli. Kdo jde? Co? Ovečka. Zkus to vyprovokovat. Tě napad? Jo, pojď. Vyběhni vás. Tak mi jako ne, kurva. To byl debil toto. Myslíš, že ještě někdo přijde? Drp. Děláš? Protože byl v tom... Byl... A mimo safe zónu. Pořád je v safe zóně. Nakouřil jsem mu pěkně, no, protože se léčil jak svině. Se nechám, proč se léčil, když tady má kousek fire, ale budíš. Skrva co? Já mám ale strach z jedné věci, protože teďka je tady ovca. Že?
Tak, aby mě náhodou ovca nevytrojila a neskočila do rány. Já jsem další ovce. To je ovce. Má tam jenom backpacky. Dobrý, já se jdu doléčit, protože mám jenom nožičky. Tak jsi zmátil, jo? Co? Tak ne, dál, jo. Ne, já jsem dostal několikrát už od něj pod držce, jako já jsem se ještě nešel léčit. Vyskáš, co jedem. Se disconnectu. Jo. Třicet dva. Taky jak já. Jedna kurva umpávě. Máš ještě mrdno s sekiroj, sekirou. Já nevím jako o co mu jde tomu Bambikovi jako tému beránkovi. Je v safe zóně ten blbec nebo ne? Mhm. Tenhle ten ale není blbej. Tam ti byli, ale ten ne. To. Fajn. Máš ty? Má, tak on má repair sorty, ne? Nebo ne? Já má, jeden. No, tak vidíš. Fajn. Tyve, kdo by řekl, že práce v uvozovkách policisty může být tak zajímavá? Ještě mi připomeň, že když se něco takového vydáme, že to mám natáčet furt. Tam někdo stojí nahoře. Kde? Krej mě, úplně nahoře. Počkej, mrknu si ovečka, nebo co to je? Ovečka. Ovca? Je to ovečka. Jo. Budem střílíš. Já jsem střílil do toho stromu vedle něj. Jestli ho to nevyprovokuje k nějakému akčímu. To pořád mám mír, pořád máme mít rotvůc. Dada. Ty máš kolik teda repku? Třicet dva, ty. 34. Vidím, že mi vyžíráš kily. Máš prostě už nějaký ten slow, tak to jde samo.
Jo, tak jako když můžeš totiž stát a navíc to počítáš s tím, co ne všichni nesnáší, ale zároveň to všichni jakmile můžou, tak to dělají, je když prostě zkušení hráči si takhle farmíkují na neskušených. Ale prostě děje se to ve všech hrách a dít se to bude, že? Co si budeme povídat, vážení Jako diváci? mohli si vybrat a jako vzali sílu zla. Tak jako je to naše povinnost. Běží sem ovce. Já fej prokovat. Nevím. Tady ještě nebyl. Kde seš? Tady. Já jsem mimo safe zónu. Víš, jak mi ho nech? Bloknout. No, jak tam toho chudáčka. Along, please. Co? To je hráška Protektrona z toho, z Falloutu. Pokračujte prosím dále. Dobrý, nech ho bejt, to je ovca, ten tady jenom bude postávat. Spíš si dávej bacha, ať ti neskočí do rany. Jsi daleko mimo safe zónu, jo, tak bacha. Guy? Já jsem mu chtěl dát tu brokovnici. Tak asi nechce. Nechce SP Diamond Black. Tak ať si škubne. No tak já už jsem teda nečekal, že si ještě nějaké killy dáme, ale... On jde na Bambíka úplně. Úplně 100% Bambího. Tam nám běží ten Ermák. Angrik. On má ale broknu, takže to u mě zabije na ranu problém. Dělej, ultaj, ultuj, ultuj. Co tam má? Měl jenom brokovnice, tak já měl jsem ho nechat doprčit, jsem se ho pěkně nahitoval. Právě tam není safe zone. Není, no. Měl trojkový Melnar, Diamond Back, 1,5 enchant. Ukáž, trojkový Melnar, normální nebo překraftěný? Normální, Tak, normální. to neva tak si ho nech, a pokud se poškodí, já ti ho překraftím a on bude mít znovu fullovou durabilitu. Je lehce poškozené, jsme se nešupali. To nevadí, to nevadí. You want? Jo. Počkej, nebudu parchant. Proč? Nech tam do zbraně. Repeal weapon. Dal si ju? Ne. Is your weapon. Nechý! Či oni se bral v safe zóně? Jo, měl si dát trošku dál. Vybil si ju aspoň. Jo, vybil.
Nejšupal, on to rozcházel normálně. No tak jasně, trojkový melnáry, že? Udělají hodně. Líb, jak je blízko. On je hluboko v té sejzóně. Tady už. Tancuj. Snad nemám munici v té brokně. Ty jsi zdal unload weapon? Jo, ale jsi si nesal sebou. Nemyslím si, myslím si, že chtěl jít provokovat. Ještě mám lagy k tomu. Ne, já ho nevidím. Za ním. Dal jsi ho? Nedal. Myslím, že vykrvácel. Buď se vykrvácel, anebo se odpojil. Spadej myslím, že se odpojil. Tak máš větší reputaci nebo? Ne, nemám, já jsem ho nezabil. Pokud ho nezabil on. Tak já se zabil on, no, to byl zase on. Buď asi jo, protože valí zpátky do safe zóny, takže možná z něj něco vylútil. Ale tak to je celkem jedno, že? Ale nechal se nachytat, no. Já nevím, jako já si někdy myslím, že snad oni to dělají schválně. Oni prostě takhle jenom se si dělají prdel z toho. To bylo. Co to bylo? Kulka. Od někud. Já jsem nestřílel, to by slyšel. Tam ze zhora, nahoře. Kde? Tam nahoře střílím. Tam nemá šanci dostřelit. Já vím, ale já nemůžu. Ani on, ani i kdyby měl odstřelovačku, tak to není tak daleko nosná. Tak jediný koukal von. Říkám ano, jako ta, pojď se i z pistolky ti semka doletí nábojnice. Protože ta animace tady bude, ale dá ti nulový damage. Udělá to veškerý animace, ale dá ti to nulový damage. Tak co, pokračujeme v trénink nebo to zapíchnem? Se zapíchnem. 6 pozdě. Máš jednu hodinu. Za 4 hodiny. Tak, tak se jdem vrátit do safe zóny. Tímto bychom tedy zakončili dnešní trolení a farmení killů, tak doufám, že se vám toto improvizované video líbilo. A někdy zase u dalšího dílu, samozřejmě nazdar. A samozřejmě tak klasika, budu rád, když pokud se vám video líbilo, když ho jakýmkoliv způsobem oceníte, ideálně aktivním odběrem, a případně nějakým komentářem, lajkem a podobně. Takže u dalšího dílu z této série, nebo i jiné, se s vámi dneska rádi těší Phobos, nebo někdo jiný z mých kamarádů a lordy. Hard Rock, halleluja.